Svítil jsi? Jsi úplně mokrá. Pojď sem, dej si toho. Děkuji. Udělám ti grog. Jo. Co vaši? Pořád jdu snu. To mi je líto. Co píšeš? To nic, to ani to nečti, to je takový dopis. Pro koho? Pro tebe. Ty se mnou nechceš bejt? Není na světě nic, co bych chtěl víc, než bejt s tebou. Tak proč píšeš takové věci? Nechci ti ublížit. Takový dopisy plný pochybování mi ublíží. Tak to nečti. Ale je to dopis pro mě. Ještě jsem ti ho neposlal, nečti to. Ale já si to chci přečíst. Já chci vědět, co tě trápí. Co mě trápí? Co by mě trápilo? Těch podělaných 18 let mě trápí. Jenom to. Potřebuješ 5 stránek? Já nevím, co na to potřebuji, jestli 5 stránek nebo 100 stránek. Prosím tě, nepiš takový věci. Já to můžu vymazat. No tak to vymaž. Už nás lety v prdě. Se vrátila. Jardo, nech jí. Prosím tě, nechoď tam. Sakra, snad se můžu aspoň vyčurat, ne? Ale opravdu jenom vyčurat. Vendulko, ta vaše úvaha o tom, že by každého dospělého měl aspoň jednou za rok navštívit Mikuláš s čertem, aby věděli, jestli byli po celý rok hodní, nepřipadá vám to trochu naivní? Když mě nic jiného nenapadlo. No tak hleda, že tak. Ale i tak je to hrozně obecný. To třeba váš kolega pan Janouk, no tak ten byl velice konkrétní. Pane Janouk, mluví se o vás. Ale klidně to vyhoďte. Ne, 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 naopak, mně to přijde skvělý, to je originální. Ta vaše úvaha o tom, kolik v průměru za jeden večer vypije český Mikuláš, to je vtipný. Mimochodem, kde jste k tomu přišel? Jsem si vymyslel. Aha, no. Tak Vendulko, to byste ani neměla slyšet. A to s tím ukradeným stromečkem, to jste si taky vymyslel? No, ne, to je pravda. Pan Janouk totiž napsal milou povídku o tom, jak chlap kradl v lese stromeček. Chytil ho přitom hajnej a teprve na policii se vysvětlilo, že ten les patřil tomu chlápkovi. S tím myslivcem. No tak, ve fejetonu je trošku fabulace normální. A říkám vám, že se to opravdu stalo. Dokonce tam u vás. U toho lomu za těma barákama. Počkejte, vy chcete říct, že ten pozemek u toho lomu, že někomu patří? Uh-huh. A komu? No přece tomu chlapovi, co krat ten stromeček.
Tedy, jak vy můžete vést redakci? Svět se zbláznil. Kůrovec nám žere Šumavu. Krušní hory jsou jak po požáru. Brazilský prales je taky v prdeli. A novináři se starají, kdo ukradl loni vánoční stromeček. To máte pravdu, ale víte, stejně bych potřeboval vědět, komu tenhle spací. Tenhle les? No. Někdo vám přece platí výplatu, ne? Nebo tak něco? No, jestli se tomu vůbec dá říct výplata, víte. Čí je ten les? No přece obce, tam mě platí. Ale tenhle kousek cesty, co vede k lomu, obci nepatří, to vím. No. Ausgerechne, tenhle kousek zrovna ne. No ten je přeci toho chlápka, jak jsem ho loni načapal, jak mi řeže stromek. No, no, jak jsem na něj zavolal ty policajti. No a znáte ho? To víte, že ho znám. Jak se jmenuje? Jo. Jej, pane, to já už dávno nevím. Počkejte, že by to byl Mráček? Ne, ne, ne. Mám to, Máček. Romano! Ahoj. Ty jsi přijela. No, už je to tak. Stáž mi skončila trošku dřív, než jsem čekala. Co se stalo? Ale sponzor změnil názor na mezinárodní spolupráci. Ahoj. Ahoj. Dostal košem od jedné paragvajské novinářky. Takže se vracím. Akorát si nejsem jistá, jestli se tady něco nezměnilo. Jak to myslíš? Jestli si tady Honza celou tu dobu vařil sám? Nevím, já jsem se s tvým mužem v poslední době moc nevídala, takže... Nevím. Neříkej, že nevíš. Přece by si všimla, ne? Ne, vážně, nevím. Ty jsi mu neřekla, že se vracíš? Dárek k Mikuláši. Akorát nevím, jestli se mu bude líbit. Jsem ráda, že jsi zase doma. Dík. Ahoj, mami, co se děje? Počkej, ale vždyť přece. Kde? Mami, já vím, jak se cítíš, ale prosím tě, nech tyhle věci na nás. Mami, prosím tě. Ne. Nezlobím se. Tak ahoj. Ahoj. Paní Lukášová? Paní Lukášová! Dobrý večer, mám pro vás zajímavou novinu. Já vím. Vaše paní se vrátila. Cože? Jak vrátila? No, přijela přece taxíkem. Aha. Tak to promiňte. Když totiž počkejte, vlastně já jsem vám chtěl říct strašně důležitou věc o tom lomu. Tak pojďte dál. Ahoj. Ahoj. To mi nedáš ani pusu? Jasně. Ahoj.
Tak jak ses měla? Francie je krásná, samozřejmě. Ale to teď asi není moc důležitý. Koukám, že jsi se ještě ani nevypalila. No, nebyla jsem si jistá, jestli můžu. Proč bys nemohla? Tohle je přece i tvůj dům. Honzo, já vím, co si teď asi myslíš. A taky je mi jasný, že jsem tě tím svým odjezdem tak narychlo dost překvapila. No, popravdě řečeno, spíš tím příjezdem. Přivezla jsem ti to dobrý víno, jak jsem slíbila. Romano, já jsem tady někoho měl. Honzo, já ti nebudu a nechci. A pořád mám. A je to vážný? Docela dost. Promiň, prosím tě. Ne, nic, to je v pořádku to. Co je tohle? Ach, to, je to praktický, nemusím to mít a vždycky to jenom hodím do koše. Tak to se mi to překvapení k Mikuláši moc nepovedlo, viď? Moc ne. A můžu se tě zeptat, kdo to je? No jistě, stejně by ses to dověděla. Je to Martina. Martina Lukešová. Martina Lukešová? Ta holka od vedle? To je absurdní. Proboha, teď jí není ani 20. No to si mě teda rozesmál. Prosím tě, mlč. Tak to ono to zase tak moc vážný asi nebude. Tak toho prosím. Ne, mně je to jasný, proboha, tak jsi tady byl sám. Jsi hezký chlap. Holka je mladá, zblbla, to se stává i v lepších rodinách. Přestaň, prosím tě. Co na to ty její rodiče? To pro ně musela být ale slušná darda, co? Nech to, sakra! Nemáš právo takhle o ní mluvit. Jak nemám právo? Nic o ní nevíš. Jak já nemám právo? Teď jsem přece tvoje žena. Nemáme děti. A oni mi na to řekli, že je to pro ně moc daleko. Tak jsem jim řekla, že jim tu cestu klidně zaplatím. Oni na to, že je v satelitu málo dětí. A o co jde? Ale scháním Mikuláše pro Haničku. Mikuláše? No to se neboj. To se neboj. Kdyby ti stačil jenom čep, tak já to beru. Dám ti vědět. DTP kola, prosím. Ano, předám. Taká ženská. Ano, prosím. Ano. Ano. Martino, já vám nic nevyčítám. Není to vaše vina. Nakonec já vás chápu, taky jsem byla do Honzy šíleně zamilovaná. Ale to už bude skoro 10 let. To je doba, za kterou se dva lidi poznají poměrně dost. Já neříkám, že to vždycky všechno bylo jenom báječný. On Honza... No zkrátka takových vzplanutí už bylo víc. No někdy to trvalo měsíc, někdy dva. Jenomže on se nakonec vždycky sám vrátil, protože... Prostě patříme k sobě. Tak proč jste od něj tedy odjela, paní Karlecová? A neměla by se mě spíš zeptat, proč jsem se vrátila o půl roku dřív?
Já jsem si prostě najednou uvědomila, co je pro mě v životě důležitý. Já se omlouvám, jestli jsem vám ublížila, ale já si nemůžu pomoct. Vlastně jsme na tom stejně. Kriste, ale ty na tom přece nemůžeš být stejně, sakra. Promiň, že ti tykám. Ty jsi mladá, krásná holka, máš celý život před sebou, spoustu nádherných vztahů. Mně je 33, pochop to. To je pro ženskou hrozně hloupý věk. A taky jsme si říkali, že bychom s Honzou chtěli mít dítě. Já vím, ty jsi hrozně hodná holka. Ale... neber mi ho. Prosím tě. Já už budu muset jít. Je to tak, to je dobrý. Naschledanou. Dobrý den. Vy jste pan Máček? Jo, co má být? Promiňte, já jsem Lukešová. Já jdu za vámi kvůli těm pozemkům, co vám patří v lese. Já jo, jsem tak tady... kvůli těm už tady byl. Já už jsem je taky vyhodil, milostivá. Paní, vás se to týká? Netýká, že ne? Já žádný pozemky neprodávám. Promiňte, nezlobte se, prosím vás pěkně. Jakýže tady byli lidi za vámi? Zůstáváš, Martino? No, jestli můžu. Samozřejmě. Akorát potom prosím tě všechno vypni a zhasni, jo? Asi mají pravdu. Kdo? Všichni. Ten tvůj dopis. Rodiče. Tvoje žena. Dokud tady nebyla, tak jsem měla pocit, že jsi jenom můj, že... Počkej, ty jsi s ním mluvila? Co ti prosím tě navykládala? To bylo hrozně krásný podlehnout tomu snu, ale... ono je to asi jinak, než jsem si myslela. Co ti můžu objednat? Nic, já půjdu. Počkej, Martino, počkej přeci takhle. Nemůžeš, to je... Prosím tě, netrap mě. No, páni. Hádej, co budu dělat na Mikuláše. Jak vypadám? No, kdyby takhle vypadali všichni andělé, tak jsou kostely plný. To jako kdyby měli všichni andělé bříška, jo? No, to je na to by to nejhezčí. Prosím vás, ta věc se má tak.
pan Máček by byl eventuálně ochoten ty pozemky prodat. Ovšem za 700 tisíc. Nebezpečný na tom je, že ten majitel lomu si je vědom toho, že jezdí přes soukromý pozemek. Takže za panem Máčkem už byli nějaký lidi. To byli lidi od Fista. No. Naštěstí byli arogantní. No, oni to ani jinak neumějí. No, takže jim ty pozemky neprodali. No zatím. Ale počkejte, až ho zmáčknou. Právě. Měli bychom jednat rychle. No jo, jednat, ale jak? Teď to řekla rychle. Aha. No ne, my bychom se hlavně měli pokusit nějak tu strašnou sumu dát dohromady. No tak se nějak složíme. Kolik domů je satelit? No moment. To ty nákladňáky snad nejvíc vadí těm lidem, co bydlejí u silnice, ne? No ještě. Vychází to zhruba na 12 tisíc na barák. No já jsem ochoten samozřejmě něco přispět, ale 12 tisíc, no to bych musel být praštěný. No já si taky myslím, že vlastně my z druhé strany nemáme s tím tak úplně nic společného a nemáme o to zájem moc, že jo? Ale no. Samozřejmě, no tak to střílení tam u nás není tolik slyšet. Ale jednou dělá, že je hluchá, že jo? Marti? Ahoj, kde jsi byla? Co je? Nic. Jenom jsme se rozešli s Honzou. Ale všechno je v pořádku, nemusíš mít žádný starosti. Je prostě jenom po vašem, to jste chtěli, ne? No, je po ptáka. Prosím vás, právě teď vám paní Lukešová vysvětlila, že ten pan Máček, nebo jak se jmenuje, s tím nechce mít vůbec nic společného. Hlavně nechce mít žádný nepříjemnosti. Jo, ale 700 tisíc by bral, že jo? Pochopte, on to nechce prodat, ale my to chceme koupit. No a já si právě myslím, že bychom o tom měli hlasovat. Ale teď je nás tady jenom pár, my se na něčem domluvíme a když dojde na placení, tak stejně každý zbalí kufry, že jo? Já ten pozemek koupím. No, a je to. No, to by bylo báječné. No. A pan Rokita tomu nejlíp rozumí, že jo? Co je? Co se děje? Dům si nech a já, když dovolíš, si vezmu auta. Beru si jenom to nejnutnější. Pro zbytek se vrátím, až se najdu nějaký bydlení. Honzo, prosím tě, nedělej to. Ty jsi byla za Martinou. Co pak si ji navykládala? Zrovna jí, která vůbec, ale vůbec za nic nemůže. Tak co jsi o mě řekla? Že lítám za každou sukní? Dobře víš, že to není pravda. Honzo, prosím tě. Ne, Romano, já neodcházím kvůli ní, nebo k ní. Já prostě jenom odcházím od tebe. Já vím. Ale buď ráda. Pardon, já jenom jestli tady nemáme nějakého bezdomovce. No jo, máme. No vypadá to, že tady ještě nějaký čas budu
Musíte takhle vyvakovat. No a já myslel, že tady po nocích po nás opravujete stylistiku. U vás ne, pane Janouch. Od té doby, co chlastáte, tak vám ty věty sedí jak prdel na hrnec. No ne. Za dobré slovo šel bych světa kraji. Tak víte co? Já vám tedy za to něco ukážu. Jo, a co? Teda já nevím, co vás vyhnalo z domova, jestli žena nebo povodeň, ale tady se můžete v klidu dospat. Teda, pane Janouch, musím uznat, že takový akt humanismu teda jsem od vás nečekal. Jo, ale odsaď až pocaď. Ta flaška je moje. Jo, jasně. Pojď, pojď, Baku. Leni, kde tě mám? Hola, tady jsem. Ahoj. Ahoj. Co takhle procházka po lese? Oh. Po našem lese. Vážně, počkej. Ten máček, když viděl štos 5000, tak mu asi došlo, kolik je to panáků. On si asi opravdu do poslední chvíle myslel, že si dělám srandu. Hele. Ta Lukešová je poklad. Už je to na katastru. Chci, abys měla taky takovou radost. Vždyť já mám. Víš, co to je? Nebudou tady jezdit náklaďáky. A dobře, ale přej si něco. Přej si něco, já jsem Mikuláš a ty jsi byla hodná. Tak já si přeju. Týden na Kanárech. Ne, ne. Ne? Já si přeju, abyste se usmířili s Milanem. Ale to já taky. Ovšem na to musí být dva. Tak mu zavolej. Zajeď za ním. Já? Proč já? Snad on tady prásknul dveřma. Vy máte oba svoji hlavu. No, to máme. Ty bys měl udělat ten první krok. Snad ví, kde má domov. Dobře. Tak o tom nebudeme mluvit. Děkuju. Vy jste hrozný, vy chlapi. Dále! Tak co myslíš? Počurají se ty děti hrůzou nebo smíchy, co? Vypadáte jako car Petr Veliký. Kecáš. No a konec. Proč ne? Že? Pane Veselý, já jsem se vás chtěla zeptat. No? Jak jste mi říkal o té pobočce v Praze? To ještě platí? No jistě. Dokonce jsem sehnal bezvadný prostory na Smíchově. A co jako? Já jsem o tom přemýšlela, že... Ty bys o to měla zájem. Teď už, jo. Jakou mi doporučíte pizzu, šéfe? No, vám samozřejmě tu nejdražší. Cartello Alto. Čau. Ahoj. Můžeš se ke mně chvíli sednout? Dík. Mám pro tebe noviny. Jo. Budeš mít sourozence. Dokonce dva. Jak dva? Budou to dvojčátka. Ty jsi zvyděsil? Ne. Jenom to víš, jedináček, se bojím, že mi budou ujídat. Ale mám radost, fakt. Táta má strach, jak stíhá školu. Jo. No,
Dobrý, fakt, dobrý. Jo? Pohoda. To víš, první semestr. A on ví, že jsi tady? Milane, já... Já bych se strašně přála, aby... Tátu to hrozně trápí. To, co je mezi váma, jenomže to na sobě nechce nechat znát. Vždyť víš, jaký je. To je jeho problém. Jenže mě to trápí taky. Nechceš někdy přijet? Budou Vánoce. Rodina má být pohromadě. Já ti půjdu udělat tu pizzu. Ale na ty Vánoce přijedu, slibuju. Pěkný. Honzo, co ty tady? Ti ahoj. Já tady koukám na nějaký dárky. Jo. Yeah. Hele, prej se ti vrátila žena, říkala Věra. No jo, vrátila. No vidíš. A co ty tady? Já tady mám spicha s Martinou. No jo, a jo vlastně. Ty hele, ale to by mohlo počkat, nezajdem na jedno. Proč ne? Tak jo. Představ si, veselé jí nabít místo v Praze. Jo. Dobrý, ne? No to je hezký. To... Pojď. Jo, Martiku, to jsem já. Hele, posunem to asi tak o půl hodiny, jo? Já ještě zajdu k Radáškovi. Jo, to jsi slyšel? Roky tak koupil ten les. Jo. Moje žena normálně zpracovala toho máčka. Skvělý, ne? Tak snad jo. Ale bývalo by lepší, kdybyste ho koupili společně. Úroky ty člověk nikdy neví. No jo, na tom se lidi těžko dohodnou. Pane vrchní, já si dám pito, jo? A pan si bude. No, já si dám... taky pito. No... Vlastně jsem ti chtěl, Honzo, poděkovat. Za co? No, že jste to s Martinou skončili. Že jsi mě poslech. Že já bych ti snad opravdu tu hubu rozbil. Já jsem nakonec rád, že se tak rychle rozhodla pro tu Prahu. Ono to bude jistější, viď? Jak si říká, sejde z očí, sejde z mysli. Je, ahoj. Já jsem nevěděla, že... Ne, to je v pořádku, já už stejně budu muset jít. Ahoj. Ahoj. Já... Co? Pojď, dáš si něco nebo půjdem? No. Jo. Proč nás bude třeba? Matonku. Ano. Ahoj. Co dělám, no? Sedím v takovém kutlochu. Jím tvoje sýry. Dopijím Janouchu Fernet. Hypnotizuju mobil, aby zazvonil. Co děláš ty? No,
lepím křídla na anděla a hypnotizuju mobil, aby zavolal. Chtěl bych tě vidět. Ale dřív než v nebi. Ale já tady nemůžu moc mluvit, tak třeba zítra ve 2 u kašny. Dobře, ahoj. Zákaz vjezdu! Ne, mě řekli, že tady klidně můžu jezdit. To je soukromý pozemek! Ale to je mi celkem uprdele! A dávej si tím haníku, co tě jsem tak velmi musel, jasný? Ja, ale kam pak, pane Karlec, kam pak? Co, ten buklet je pro mě? No to jste nemusel. Co chcete, pane Fiste, já strašně spěchám. Já taky spěchám, ale když vám řeknu, že mám pro vás takový, dejme tomu, exkluzivní materiál. Jaký materiál? No, dejme tomu o panu Rokitovi. Co? No dobře, pojďte, ale na chvilku. Díky. Co je to? To je to, co jste ukradl v Rokitově vile? Ale pane Karlec. To jsem koupil od neznámých mužů na Blešním trhu. Jo? A proč to nepředáte rovnou policii? Policii? Na k čemu by jim to bylo? Všecko proběhlo legálně, roky to je čisté jako lilium. Velké ryby jsou vždycky čistý. Na to byste se už mohl zvyknout, jo? Musím se vám přiznat, že teda ne úplně všemu rozumím. No. Tak byl jednou jeden abostát. Prosím vás, rychle, pane Fürste. Ten nakoupil parcely, postavil domečky, vybral zálohy na další a začal krachovat. A tak se jeho majitel, pan Pekárek, rozhodl, že to všecko co nejdřív prodá. Ovšem, kdo by den ze dne koupil pozemky za 40 milionů? No? To já jsem ho přived. Známého obchodníka s nemovitostmi, pana Rokitu. Počkejte, vy mi chcete říct, že satelit, že všechny ty volné parcely, že patří Rokitovi? Patří firmě Domis. Jejím 100% vlastníkem je právě pan Rokita. Cože? Je tohle to vůbec možný? Jak to, že tam pořád ještě jezděj? Holky, počkejte! Proč mi to všechno říkáte? Aby někdo věděl, jak to doopravdy bylo, kdybych třeba musel na služební cestu. A když o tom napíšete, tak ty lidi ze satelitu na něj budou aspoň nasrany. No, o tom nepochybuju, pane Fiste, prosím vás, jo, opravdu musel být tak laska. Tak jo. Tak děkuji za vyslechnutí. Rádo se stalo, prosím. To je sakra. Co se děje? No co by se dělo? Dál nemůžete. Proč bych jako nemohl? Protože odteď už tady jezdit nesmíte. No dělejte si srandu, paní, a koukejte uhnout, jo? No to teda neuhneme, že jo? Thank you.
vděčit vám za to, Jeřábku. Že až fest vidí tenhle ten výpis katastru, tak to si šle. Nechci vás rušit při rozjímání, ale možná byste měl vidět tohle. Co bych měl vidět? Kdo jste? Co tady děláte? Jmenuji se Zvara. Koupil jsem firmu od pana Fišta. Vy jste koupil ten lom? Ano, ano. A proč jste to pro boha člověče udělal? A co je vám potom? No to je mi docela dost, protože ten lom pan Fišt koupil pro mě za moje peníze. Aha. A máte na to doklady? Co to bohužel nemám, protože mi je ukradl. Pak je mě líto, pane. No ale to mě je vás taky. Protože ten lom je vám na nic. Vy se tam nedostanete. Protože příjezdová cesta patří od teďka mně. A to není možný. To je... Co to je? Takže Fišt vás dostal. Jenže mě bohužel taky. Co se tu tady děje? Vyhledáme tvrději, že se tady nesmí jezdit. Víte o tom, že bych na vás mohl poslat policii? Za co? Tady je zákaz vjezdu. Jo. Jo, soukromý pozemek. Jaký soukromý pozemek? Tamhle. Stačí, když popojedeš a ty slepice couvnou. Přece to nejsou blázni. Když já nevím. Aby z toho nebyl průser. Průser z toho budeš mít, když nenastartuješ. Jestli se rozjede, tak já uhnu, vine. Já taky. Přece nejsem blázen. Tohle to si dělejte sám. Já vám na to kašlu. Okamžitě se vrát zpátky. Já se kvůli vám nedám zavřít. Ne. Okamžitě se vrát zpátky do kapely. Ne, já se kvůli vám nedám zavřít. Slyšel jsi? Cože? Já vím, já už to vím. No tak co asi můžeme dělat? Prozatím ty nákladňáky odvolejte. Cože Urban dělá? Okamžitě ho zastavte. Zastavte ho okamžitě. Pane Urban! Pane Urban, zastavte! Je pro vás. Všechno za
zařídila tady paní Lukešová. No, čekejte. Dobrý večer. Dobrý večer. Výborná. Tak co? Co říkáte tomu našemu vítězství? No to je teda dobrý, to jsem nečekal. Upřímně řečeno, to nečekal nikdo. To čekal. Tak děti, dovnitř, dovnitř, já myslím, že už přijde Mikuláš. Já se bojím. Děti. Takovýho anděla si ty děti ani nezaslouží. Už jsme tady. Sakra, není tady těch svatých nějak moc? Jdeme. No tak. No výborně, tady máš Mikuláš. A ty umíš co? Ahoj, referendo. Jsem ráda, že jsi to stihnul. Podívej se, co jsem ti přišel. Tati, ty jsi mi koupil psa. Ten je rozkošný. A je jenom můj. Jenom tvůj. A můžu se ho nechat? To víš, že můžu. A nepočůrá mě. Já myslím, že ne. Podívejte, co jsem dostala. Ty jsi snad zešílel. Proč? Když jí to hledáváš na Mikuláše, co dostane k Ježíšku. A andílek bude asi rodit. Ježíšmarja. Tak pojď. Nezlob se. Někdo mi vypustil všechny čtyři kola. Já jsem za tebou běžel přes celé město. Málem jsem umřel. Co je? Tati! Já tě varoval, Honzo. Jsi pěkný křivák. Já se s tebou nebudu prát, Jardo. To je mi jedno. Tady, prosím Jardo, tě, nechci. Jardo, prosím tě. Prosím tě, Jardo. Už mi nelez na oči. Nebojte se. On se s tím časem smíří. Musíte mi dát jenom trošku času. Já vím. Jo. To není pro něj jednoduchý.
To je pěkný. To je fakt docela pěkný. Ježíš, podívej na ten výhled. No, ale dá to ještě práci. Než si to tu zabydlíme. Já nevím, jestli ti to můžu říct, ale... Co? Já jsem asi šťastná. Neboj. Já tě v tom nenechám. Ránům se to krásně dál rozednívá. Nemusí bdít po noci. Ptákům se to krásně dál vznáší lítá. Nemusí žít po klecích. Jenže my, hrací kostky hází za nás příběhy. Místo čísel mají otazník. První, druhá neví, máli hot chain. Třetí mizí v díře divný kulečník. Se vášky osudů kutálí Bůh ví kde po světě v podivné ruletě.